Já vás všechny zdravím u svého dalšího nedělního videa. A než půjdeme malovat, tak vám tady ukážu jeden obraz, který jsem tenhle týden dávala na Flair k prodeji. A pojmenovala jsem ho jako Strom života. Je o velikosti 20x20 cm, má černé pozadí a tady je bílá a stříbrná. Můžete si ho pověsit klidně i takhle, je to úplně na vás, ale klidně i takhle, takhle. Je to vyloženě, jak se vám to bude líbit, ale jde to pověsit i tak. Takže takhle vám ho ukážu. Vzadu je podpis a je nalakovaný závěrečným vrchním lakem vysoce lesklým značky Amsterdam. Takže to je novinka, co teďko přibyla u mě na Flairu. Tak a teď mám pro vás, pro všechny super novinku, takže pozor, pozor. Od úterý 1. prosince od 12 hodin v poledne do 15. prosince 12 hodin v poledne budu mít pro vás 20% slevu na Flairu na všechny moje obrazy. Takže určitě se tam běžte podívat. Mám tam, postupně mi tam ty obrazy přibývají. A možná, že tam do té doby ještě něco dodám. Takže určitě se podívejte, třeba si některý z nich vyberete. A 20% si myslím, že není úplně málo vzhledem k tomu, kolik ty obrazy stojí. Takže určitě doporučuju od 1. do 15. od 12 hodin poledne do 12 hodin poledne 20% sleva na všechny, úplně všechny obrazy. Takže koukněte na Flair, jmenuji se tam kristina.art1 a taky vám dám odkaz do popisku videa, takže tam můžete na to rovnou prokliknout. Tak, takže to je vyhlášení akce a teďko vám povím, co se tady bude dneska dít. Dneska tady mám plátno o velikosti 50x50 cm. Já teďko v podstatě maluju jenom na plátna o téhle velikosti a můžete vidět, že už jsem to plátno používala. Já jsem tady včera zkoušela malovat obraz, ale asi jsem neměla prostě svůj den, nebylo to úspěšný, takže jsem pořád dávala tu barvu z toho plátna pryč. Třikrát, ani po třetí, ani třikrát to nevyšlo, na po čtvrtý už jsem neměla do toho chuť to zkoušet. Takže já jsem tu barvu dala pryč a to plátno jsem si hezky očistila, aby se dalo ještě použít. Takže je očištěné i boční strany, i tady ta vrchní. A mě potom večer, nebo mě bylo líto ty barvy, protože jí bylo docela dost, a večer mě napadlo, jak bych ji mohla ještě zužitkovat. Takže já jsem ji měla setřenou tady na tom stole, na té folii. A mám tady takový dřevěný lžičky a kelínky. Tak jsem si do toho tu barvu nazbírala, zamíchala a vznikla mi z toho taková krásná, jak bych řekla, levandulová světlounce fialová barva. A vzhledem k tomu, že je docela dost, mám ještě jeden kelímek, který teda není úplně tolik plný jako tenhle, ale je taky dost plný, tak jsem si řekla, že bych ji mohla použít jako podkladovou barvu na dnešní obraz a tím tak tu barvu zužitkovat, znovu použít a neplýtovat. Tak prosím vás, dneska to bude spíš takový pokus. Já už teď vidím, že ta barva je hodně hustá. Takže vůbec nevím, jestli s tím jako bude něco udělat nebo ne. Každopádně aspoň budeme mít nějaké zábavné zase video. Já jsem zatím si nedělala teda ani ty boční strany, jenom takhle. A uvidím teda, co z toho vznikne, jestli vůbec něco vznikne, co půjde a tak. Takže trošku si vezmu pistoli. Tak,
jsem na to hodně zvědavá, ale ať už to dopadne jak chce, tak už to tak nechám. A stejně bych tu barvu vyhodila, takže takhle aspoň tady si zkusíme společně pokus. Tak jo, a rozhodla jsem se dneska to nakombinovat s oranžovou, stříbrnou a tmavě fialovou. Takže já jdu hned na to a začnu tou oranžovou. Takže oranžová, stříbrná. A fialová. Tak a protože ten podklad je fakt dost hustý, tak nevím, jestli to pomůže, ale zkusím tam dát trošku víc barev. Takže ještě jedno kolo. Zase oranžovou. Stříbrnou. Tak pojď. Dochází. Ještě. Tak, dobrý. A fialovou. No. Jsem teda na to fakt sama zvědavá. Jako chtěla bych, aby to vyšlo, no, ale říkám, je to dneska pokus. Ještě to dělám pro vás na kameru. Ale jako když to bude hodně hrozný, tak asi z toho nic nebude, no, ale... Tak jo, tak já jdu dát okolo tady tu fialkovou. Mám už jí málo. Takže no, vidíte, to vůbec se tomu nechce. Tak to bude asi trošku sranda. Ještě si musím nějakou nechat na ty boční strany, co kdyby se to nahoru povedlo, že jo? Ups, tak. Takže takhle. To nechám, vezmu pistoli. Tak já to jdu zkusit. Tím pohnout nějak. Jakože ta konzistence, ale něco to dělá. Takže to zkusíme a uvidíme, co z toho vznikne. Tak já začnu takhle ve prostředku. Ale asi půjdu pomaličku půjdu. Asi trošku otočím, aby se mi to líbilo.
mnohem, mnohem horší. Takže já si myslím, že výsledek je super. Jako já to otočím zase zpátky. Se mi to zaseklo. Fuj. Tak jako nevypadá to fakt vůbec špatně, jo? Čekala jsem jako větší katastrofu. A nakonec si myslím, že je to docela pěkný. Je to zajímavý. Je docela fialová s oranžovou, tady už se trošku tvoří nějaký detaily. Já tam možná zkusím vzít plombovací pistolí trošku. Vždycky se ty detaily ještě... Já se tady asi posunu. Nějak. Tak. Ty detaily se tam vždycky nemusí vytvořit, jo? To jako záleží fakt na těch barvách, jak se to spojí mezi sebou. Někdy se to spojí míň, někdy víc. Ale jako je to docela zajímavý. Fakt jsem si myslela, že to bude jako větší katastrofa, no? Tak já vezmu tu pistoli. Mně to přijde jako až štipný, jo, já asi vám asi ne, ale já když jsem viděla, jak ty barvy prostě nejdou, tady ten podklad, jak se to jako moc nehejbe, proto to tam nemáte ani celý na tom videu. A teď tohle jakože docela pěkný si myslím, tak jako mě to překvapilo. Fakt jsem už jako, jsem myslela, že se s tím rozloučím, jak se říká, dobrý, tak jenom tak pro zábavu prostě, stejně by se ta barva vyhodila. Ona se nevyhodí, to je super. Takže já vezmu tu pistolku. No, tak možná už nic se dít nebude. Ale uvidíme, dáme tomu chviličku čas. Aby se to jakoby mezi sebou všechno propojilo. A třeba ještě něco vznikne. Tak jo. Takže já vám to půjdu za chvilku ukázat zblízka. Tak co na to říkáte? Já jsem teda, abych pravdu řekla, opravdu čekala katastrofu, protože ten podklad se moc dobře nepohyboval, takže jsem čekala, že mi to nepůjde, že to je moc hustý. Ale nakonec si myslím, že to dopadlo dost dobře, určitě nad moje očekávání. Fakt jsem si to nemyslela, ale líbí se mi to. Teďko ještě je teda část další, kdy budeme čekat napětí, jak to uschne. Protože takhle to vypadá dobře, ale uschnout to pak už dobře nemusí. Takže uvidíme, ale pro tentokrát jsem teda spokojená. Pokud se líbilo video a obraz i vám, tak mě určitě podpořte lajkem nebo mi zanechte komentář, odebírejte můj kanál, koukněte na můj Instagram, kde jsou všechny moje obrazy, různá krátká videa, všechno prostě z mojí malířské tvorby tam najdete. Koukněte i na Facebook, kde mám také všechny obrazy, různá videa, stejně jako na tom Instagramu. A hlavně nezapomeňte na akci na Fléru, která bude běžet od 1. do 15. prosince od 12 hodin poledne do 12 hodin poledne. 20% sleva na úplně všechny obrazy. Takže určitě koukněte, dám vám odkaz na můj obchod dolů do popisku videa, abyste se tam dobře dostali.
A ještě, pokud jste viděli moje předchozí video, tak já jsem do toho videa přidala kapitoly, takže jsem to video rozčlenila, šlo v tom hezky přeskakovat, mohli jste vidět, co kde je, co se kdy bude dít, takže já si myslím, že to je docela dobrá vychytávka. A napište mi, jestli se vám to líbilo, jestli jste to video viděli. Jestli ne, tak se na něj určitě mrkněte a pak mi dejte vědět. Tak jo, takže to je dnešní recyklovaný obraz a to bude pro mě všechno.